Mám tady pro vás třetí zápasy čtvrtfinále playoff mezi Brnem a Vítkovicemi a Olomoucí a Pardubicemi. Vítejte u Hockey Time. Utkání se výrazně protáhlo, neboť v 15. minutě se objevila v ledu u mantinelu Trhlina a pokračovala se až po několika odkladech po hodinové pauze. Hostům chyběl v sestavě jejich nejproduktivnější hráč po základní části Robert Bukarts a než se první formace bez něj zorientovala, lovil stezka puk ze sítě. Rychlou akci rozjel obránce Kundrátek, jehož střelu vítkovický golman jen vyrazil a Okál otevřel po pouhých 20 sekundách skóre. Hráče Vítkovic však inkasovaný gól nedeprimoval, ba naopak. Dobře bruslili, tvořili si tlak a v 10. minutě jej také zúročili. Po rychlé kombinaci prostřelil brankáře Furcha z mezikruží Kotala. V 15. minutě byl duel přerušen kvůli závadě na ledové ploše a týmy odešly do kabin na předčasnou přestávku, která se protáhla na celou hodinu. S netypickým scénářem se lépe vypořádali hosté a po 2 minutách od opětovného zahání hry šli do vedení, když znovu z prostoru mezi kruhy pálil přesně Friedrich. Ve druhé třetině měl na holi třetí gól ex-brněnský Miller, jehož vychytal Furch. Pak ale začali iniciativu pomalu přebírat domácí hokejisté, Dialoga nabídl vyrovnání Okálovi, avšak střelec první brněnské branky tentokrát minul. Bez efektu vyzněly i 2 přesilovky Komety. Ve třetím dějství vítkovičtí ještě více zpevnili střední pásmo, které Brňané nemohli překonat a tudíž se nedostali na dostřel stezky. Sami nejvíc ještě dokázali z nenápadné akce po třetí udeřit. Do těžkého střeleckého úhlu se dostal Krenželok a překvapil Furcha, jemuž puk podklouzl pod betonem do sítě. Dvoubrankové vedení jej utvrdilo hosty, že zvolená taktika precizní obrany a breakového útoku je správná. Kometa se marně snažila proniknout přes stezku, vázla jí přechodová fáze i kombinace. V 55. minutě se ke snížení přiblížil Horký, ale ranou bez přípravy nezamířil přesně. Brnu nevyšlo ani powerplay, když hned po buli trefil prázdnou branku Kalus a bylo rozhodnuto. Vítkovice tak vyhráli 2 ze 3 zápasů na brněnské ledě v této sezóně. Návštěva v Brně byla 7700, tudíž vyprodáno a stav série mezi Brnem a Vítkovicemi 1-2. Hráči Dynama v úvodu postupně získali herní převahu a v 8. minutě otevřeli skóre. Z přečíslení 2-1 se prosadil Sedlák. Vyrovnat mohl v přesilovce Orsava, po Káňově pasu však hostující branku přestřelil. Olomouc udeřil až při hře v 5 na obou stranách, Vila na 2x překonal Bambula. Rozhrávku Pardubic pak vystihl Knotek a trefil horní tyčku Vilovy branky. V 17. minutě šli znovu do vedení Východočeši, když volné místo mezi rukou a tělem brankáře Lukáše našel Čenčela. Ještě do konce první třetiny ale bylo znovu srovnáno zásluhu pozorného Knotka, který na rozdíl od soupeřů nečekal na přerušení hry kvůli faulu. Z kraje druhé třetiny dostal hostující Sedlák za zákrok na Orsavu trest ve hře za zásah do oblasti hlavy a krku. Dlouhopočetní výhodu využil ve 22. minutě Navrátil, jenž po přihrávce Pláška zakončoval osamocený nad padajícího Vila. Dynamo vypadlo z rytmu a Olomouc v polovině zápasu navýšila vedení. Menšíková střela příklepem se přispěním pardubické teče zastavila až v síti. 5. gól domácích mohl po Musilově přiklepnutí přidat přesilovce Kusko. Zblízka ale nastřelil jen Vilu v beton. Na druhé straně se před Lukášem natlačil Zohorna, olomoucký brankář však kotouč z výstroje nepustil. Neuspěl ani Čenčela, Lukáš jeho ránu bez přípravy vykopl betonem. Na začátku třetí části si do šance dal Orsava. Vil jeho pokus ke vzdálenější tyči chytil do lapačky. Hosté zanedlouho snížili na rozdíl jediného gólu, když střela Adama Musila propadla Lukášovi za brankovou čáru. Ve 46. minutě pardubičtí dotáhli i zbývající ztrátu. Volný Košťálek si sjel k bráně a zápěstím se nemýlil. V prodloužení Východočeši zablokovali Nahodilovu střelu zblízka. Lukáš pak zneškodnil pokus Hiky i možnost Davina Musila a Vil si poradil se zakončením Bambuly. 5 minut před koncem 20-minutové nadstavby se uvolnil Radil, domácí brankář proti němu zakročil lapačkou. O vítězství Pardubic nakonec rozhodl v 78. minutě nenápadnou střelou z rohu útočného pásma Zohorna. Lukášovi dokonale zaclonil ve výhledu Vondráček. Branky Olomouce ve 12. minutě Bambula, 19. minuta Knotek, 22. Navrátil a 31. Menšík. Za hostující Pardubice v 8. minutě Sedlák,
17. minuta Čenčila, 41. minuta Musil, 46. minuta Košťálek a rozhodující gol v 78. minutě Zohorna. Diváků bylo v Olomouci 5500, tudíž vyprodáno a stav série Olomouc Pardubice 0-3.